Morava, krásná zem. Já jsem tady ukradl teďka nádherný jehňátko. Máme tady agro veletrh na brněnském výstavišti a říkal jsem si, že udělám radost našemu dnešnímu hostovi. Petr Bende, Peťo zdar. Ahoj. Já jsem ti tady něco lapl tady na výstavišti. Dívej se, co mám. Odkud si to vzal, prosím tě? No tady je strašně moc, já jsem vylezl ven. Ta kráva, co tam byla, tady venku se pase na trávě kráva. Chtěl jsem mu provést, ale tady bohužel brněnská televize má strašně špatný futra a neprošel by. A kdyby nám tady něco vypustil, tak by to bylo blbý. Ale ukradl jsem jim takovýhle jehně, oni jich tam mají hodně, takže na to třeba nepřijdou. To má být prý beránek. A já jsem si říkal, že to udělá radost. Udělal mi to strašnou radost, musím říct. Máme téma Morava, krásná zem, ty z Moravy pocházíš. Já si tě pamatuju ještě jako superstar, vlastně, když jsi soutěžil. Od té doby se strašně moc změnilo. Řekni mi, co ty a vlastně vaření, protože to mě zajímá. Jak Petr Bende vaří a jestli vůbec vaří? Jestli vůbec vaří? No vařím rád, ale nemám na to tolik času, přiznám se teda. U nás v rodině to bylo tak, že táta vlastně pochází ze Slovenska, vlastně z Bratislavy, celá naše půlka rodiny vlastně na Slovensku. Takže u nás ta kuchyně vždycky byla, máme z Jižní Moravy, takže u nás ta kuchyně byla vždycky taková moravsko-slovenská. Takže nádherné pojetí takových těch klasických českých jídel, jako je slíčková, řízky, že guláše, prostě já hrozně mám rád omáčky. A na druhou stranu prostě brinzové halušky, oravská slanina. Já jsem si prostě to myslel, to je ono. Něčím mluvit nebudu, když tady máme ale kamaráda. Ale takže to bylo takhle na pomezí vlastně těch dvou jakoby krajů, takže ta kuchyně je úžasná. A já prostě vždycky mě můj děda jednak a moje děda z tátovy strany a maminka mě učili vždycky vařit přesně tyhle ty jídla slovensko-moravské. Jakoby, no. Toto je Valaška, víš, takže já jsem si říkal, že to bude přesně to, co by nám tam mohlo padnout do toho dílu, ale já se tě zeptám úplně jinak. Ono se říká, že já jsem kuchař a vím, že to funguje, ale jestli to funguje u tebe. Láska prochází žaludkem. Vařil jsi někdy nějaké sleční jídlo, takže když ho uvařil, tak jsi dostal na lopatky, dá se říct, tak jakože byla odvařená úplně z toho? No, tak nepouštěl bych se do detailů, ale však určité večeře mám samozřejmě za sebou, ale teď třeba vařím dětem a to je pro mě úplně jakoby exkluzivní záležitost, protože já jsem v životě třeba nedělal palačinky, že jo, a musel jsem se naučit dělat palačinky a samozřejmě kluci, že mám dvě děti, tak ti chtějí po mně, abych ty palačinky samozřejmě ve vzduchu otáčel, což se mi teda nikdy nepodařilo, to ty 100% asi umíš, že jo, umím, no. Tak to mi musíš potom říct, jak to dělá. To tě naučím, jdi za mnou do restaurace a tam tě to naučím. Mě by ještě zajímalo tvoje stravování, protože ty máš HAFO koncertu. A mě by zajímalo, já jsem se tady bavil s různýma lidma, kteří prostě někde zpívají, hrají, ale nikdo mi vlastně neřekl, jak se stravuje. Mě by zajímalo, jak se zpěvák stravuje na koncertu během cesty, asi špatně, že? No velmi špatně, no. Protože ten výběr samozřejmě těch jídel počas cestování, nebo tak, jak člověk jezdí, dneska opravdu sice už jako na benzinkách se člověk jakoby nají, ale ten hudební život je opravdu benzinkový, takže prostě není čas jako moc někde jakoby obědvat nebo si zajít do nějaké prostě zážitkové restaurace, kde si člověk může dát oběd o pěti chodech a v klidu se najíst. Takže většinou to je tak, že je výdatná třeba snídaně, což jako já buď volím prostě nějaký zeleninový prostě salát nebo něco takového. A potom mám třeba oběd cestou někde, což buď je to polívka, nebo jsou to prostě nějaký lehký jídlo třeba z rýží. A já v podstatě až do večera nejím, protože když mi koncert začíná v 7, tak já poslední jídlo mám někdy třeba ve 2 hodiny, protože se nedá opravdu s plným žaludkem jíst. Pak skončí koncert většinou. A když zůstáváme na místě nebo je šňůra, že se jede víc koncertů, tak člověk se dostane na hotel v 11 a už se ničeho v podstatě nenají. Nejhorší je dělat raut pro nějaký umělce, protože já jsem zjistil, že když to je pro nějakou firmu a ta firma prostě přijde a je to takový jako v klidu, ono se to rozjíždí, ale když jsou to umělci, oni přijdou po nějakým představení, oni zežerou úplně všechno naraz a to nestačíš doplňovat, to je jak když nalítnou kobylky z Afriky a všechno jako sežerou, jo? Takže takhle to fakt je, takže až na tom rautu třeba večer. Já rauty moc nenavštěvuju, zmizíš vždycky. No, že většinou mizím, ale tak jako jsou, že jo, tak člověk si může vzít, samozřejmě mám nějaký proteinový tyčinky, takový ty věci, které jakoby aspoň člověka zasítí třeba před tím koncertem, protože já opravdu nemůžu těžký jídlo, že to se fakt nedá, jakoby, že ještě zpívám vysoký docela tóny, takže prostě fakt s plným žaludkem se zpívat nedá. No. Co z moravských jídel? Protože dnešní téma je Morava, krásná zem. Ty s Moravou jsi strašně moc spojený a tvý písničky to podporují i tu Moravu. Mě by zajímalo, co třeba z moravských jídel máš jako rád.
Já začnu u klasického moravského uzeného. Fakt, to je to by prostě, bylo dobrý. To je prostě základ, si myslím, moravské uzené, domácí chleba a domácí slivovice. To je pro mě jakoby number one prostě Morava. To je prostě to je tak, přesný. Jak to má být. Pamatuju si na souseda, já pocházím z vesničky, která je Újezd u Rosic, to je tady kousek od Brna, kde jsme vždycky s tátou a sousedama jsme se domluvili, naložilo se maso a celý den se udilo. Samozřejmě setkání, všichni jsme si povídali, to už trošku se to opouští dneska, takovýhle ty věci, že se dělá domácí uzené, že se ty lidi vzájemně potkají. Tak to jsem jenom nahodil třeba to domácí uzené, ale samozřejmě pokračujeme, že jo, klasickou svíčkovou gulášem, prostě třeba kotlíkovým gulášem, který je úžasný. Já mám rád takový ty netradičnější jídla, jakoby tu výrobu, nemám rád takový to, co se dělá doma. Ten kotlíkový guláš mě třeba baví v tom, že se prostě může dělat venku, že prostě se dá dělat kdekoliv. Kotlíkový guláš, to z mě úplně nahodil téma, protože já jsem pozvaný na festival kotlíkového guláše na severní Moravu. Někde, já mám pocit, že je to Valašský Meziříčí nebo někde tam. A to mě zajímá, celkem se na to taky těším, takže tě můžu vzít i sebou. Pokud budeš štít a budeš mít volno. My jsme u těch gulášů v Miroslavi u Znojma, což je tady kousek, se koná festival gulášů. Jsem tam několikrát ten guláš vařil. Tam je prostě, někdo přinese, každý, kdo tam je, přihlásí se, přinese guláš a ochutnává se a z toho je nějaký výsledek. Já jsem tam vařil kdysi guláš, který je na dvojí maso, samozřejmě hovězí a vepřové. A k tomu místo knedlíku jsou halušky vlastně. No a já jsem kuchař, takže ono, já se těším na podzim, by mohla být grilovačka, že? To už mě tady děvčata říkali, neexistuje, ten je krásný, ale já si myslím, že by to bylo dobrý. Třeba jehněčí mám rád a připravoval jsi někdy jehněčí třeba? Ne, vůbec ne. Vůbec ne. A bojíš se toho třeba experimentovat v kuchyni? Nebojím se experimentovat, ale jako samozřejmě musel bych podle receptu, no, nemám to jakoby v hlavě, tak jakoby, že člověk si řekne, ano, teď udělám jehněčí a vím přesně, co do toho dát, musel bych jít podle nějakého schématu, no. Morava, víno. To patří k sobě. A máš nějaký druh vína, který třeba upřednostníš před ostatníma? Co třeba rád piješ z vína? Já jelikož tu muziku samozřejmě tak jako na tu Moravu hážu. Spolupracuju s cymbalovou muzikou Grajcar a jezdím tam za nimi, což jsou oblast Dolní Bojanovice. Mám kamaráda Braňka Grmolce, tedy v Hovoranech. Jsou to všechno lidi, kteří se kolem toho vína točí a dělají ho ze srdcem. Hrozně mě překvapil a přicházím mu na chuť odrůdě Hibernal, třeba bílému vínu. A to jsem, musím říct, že ještě před těma 3-4 rokama jsem v podstatě vůbec nevěděl, co to je za značku. Pro mě to byla úplně jako novinka. To jde teďka hodně do módy. Teď se strašně jakoby pozdvihla. Z červených vín třeba mám rád takové ty opravdu silné, které se hodí ke zvěřině, prostě takový opravdu až skoro trpký vína. Já nevím, Denis Dior, což možná odrůda dneska tady moc se nedělá, ale André je dobrý, Andrečko, to mě chutná. Teď jsem měl u kamaráda, pana Lanžockýho, jsem měl právě Hibernala a u toho jsem úplně jako byl odvařený. To bylo moc dobrý a měl i výborný André. Takže to bylo v Kobylí, což Jižní Morava, to je tady kousek od nás. No. Bylo to strašně moc dobrý. Nevím, jak jsi na tom s časem, ale my vlastně ještě máme jeden pořad, který bude navazovat na život z pánve a jmenuje se to Dnes u vás vaří šéf. Princip nebo koncept toho pořadu je v tom, že já vlastně nějakého diváka, který vyhraje naši soutěž, tak já mu jdu uvařit k němu domů. Suroviny si přinesu, nikdy nevím pomalu, co má za kamna. Může se, doufám, že teda nepřijdem někde, kde budeme vařit na plynové bombě, ale může se to stát. A uvařím mu oběd nebo večeři pro něho a pro nějaké jeho rodinné známé nebo kamarády. A říkal jsem si, že bychom mohli udělat výjimku a mohli bychom přijít uvařit tobě, jak se trošku udělá hezký počasí. Myslím, a budeš tu grilovačku bychom mohli. To bychom mohli udělat, to by bylo super, ale potom bych tě pozval k sobě do kuchyně a ty bys si zkusil uvařit něco v profesionální kuchyni. To je princip vlastně toho druhého pořadu, kde ty se dostaneš, nebo ten host, do toho zázemí té kuchyně a uvidíš, jak je to šílený třeba v té kuchyni. Protože oni jsou šílený někdy ty hosti. Oni ty hosti totiž si navymýšlí takový hlouposti, oni ti změní totálně celý lístek, vymění si tam přílohy a každý to chce úplně jinak a má pocit, že to bude za 5 minut. Takže já bych chtěl třeba, abys přišel pak i do té kuchyně a zkusil si něco uvařit. Nevím, jestli nám tady ten Pepík, co jsme tady měli, doroste do té doby a nemůžeme tady produkční Lenka, ta by šílela, ta už říkala, že ne, hlavně ho nesmíte sněst.
ale já bych se na to celkem domluvil a někde bychom to takhle uspořádali. Maso zajistím na tu grilovačku, to přivezu maso a ty bys nám tam mohl potom zaspívat něco pěkného. To by byla Ježíš, to bude, vážení diváci, to bude úplně nádherný večer a hrozně moc se na to těším. Máte se na co těšit i vy, ale my se teďka zeptáme na soutěžní otázku, protože ta cena, kterou jsem teďka vlastně říkal Peťovi, tak je i pro vás a kdo z vás vyhraje, tak k tomu půjdu uvařit k němu domů. A dnešní soutěžní otázka je, co je to roztrava? Celkem se na to těším, kdo mi dobře odpoví. Za A je to jídlo, které se konzumuje na raftu a za B je to jídlo, které se vlastně tepelně neupravuje, je to takový jako de facto živý jídlo. Správné odpovědi nám pište SMS-kou na telefonní číslo 900 20 20 a to ve tvaru pánev, mezera A nebo B podle toho, co je správná odpověď. Tebe se ještě zeptám, kde tě můžeme v blízké době vidět, zhruba během 3-4 měsíců. Máš nějakou pecku, na kterou bychom měli jít? No tak tě koncertuje několik. Já jsem zrovna dával dneska takový seznámek asi 30-40 koncertů počas vlastně jara a léta. Takže já spíš asi všechny odkážu na webovky na petrbende.cz nebo na Facebook. Teď jsme v Brně, no tak já vyzdvihnu aspoň Brno tady. 11. června si pamatuju, že budeme v Brně a to bude takový výjimečný dvojkoncert s Věrou Špinarovou v parku za Lužánkami, kde bude takové setkání starých motorek. Bude se tam předávat Bílá java 250 a k tomu budou dvojkoncerty já a Věra Špinarová. A myslím, že zpíváme něco dohromady, tak to si myslím, že bude takové hezké. To bude hodně dobrý koncert, já se tam určitě půjdu podívat, ale včera mi psali i diváci vlastně z Prahy, tak musíme tu Prahu trochu srovnat s Brnem, aby neřekli. Máš něco v Praze? V Praze máme velký koncert zase s Petrem Kolářem, koncert pro park a to tuším, že je někdy v srpnu. Teď nevím přesně datum. A těch koncertů několik. Samozřejmě zdravím i na Jižní Moravu, tam budeme mít Hovorany, máme tam Kyjov, máme samozřejmě i tady Hradec Králové, Příbram, celá republika bude. Řekni divákům kontakt na tvoje stránky, aby se mohli podívat a případně na ten koncert zajít. Petrbende.cz, když si zadají nebo Facebook, Petr Madden Band, všechno je tam. A samozřejmě, pokud budete mít nějaký dotaz na Petra, můžete napsat i na Život s pánve na facebookovou stránku a my Peťovi vzkaz předáme a případně se s váma může skontaktovat a budeme se těšit na koncertě, na shledanou s tebou. Děkuji ti strašně moc, že tady jsi byl u nás. A já se těším na tu grilovačku. A já na to, jak budeš... Mám ještě něco lepšího. Děkujeme moc, krása. Ale my se těšíme na to jehňátko, toto mě udělalo radost, to je z vlny to, asi. Jasně, se na to. Takže Peťo, děkuju moc a děkuji. Měj se hezky. Se taky. Děkuji. Čau. Mějte se krásně. Květa Vondráková je vlastně taková poradkyně pro zdravý životní styl, pro zdravé vaření, zdraví, úplně všechno strašně zdraví, to je všechno to, co já nedělám vůbec. A vlastně propagátorka i veganské a roztravy. Květi, zkus mě něco o tom, co jsi mi tady přinesla, jako něco o tom říct. Co je tohle? No, tak to je krásný jarní salátek, který krásný, jsem... jarní salátek, vidíš, jest... Ano. Dělala jsem na to majonézu s cashew oříškou, která ti určitě bude chutnat, si myslím. Je to lepší než normální. Majonéza? Cashew majonéza, ano, s cashew oříškou, no. Velmi dobrá. No. Pak jsem ti tady připravila úžasné brownies, až je ochutnáš, tak nepoznáš, že nejsou pečený, jsou opravdu syrové. Tak brownies by šlo. Jsou luxusní, mám tady pro tebe trošku nepečený chlebík. A mám pro tebe malý překvapení. To tě možná potěší. Co jsi mi přinesla? Ty máš to masičko tak rád, tak se podívej. Jsem ti udělala vynikající luxusní domácí raw paprikový salámek. Vypadá to trošku směšně. To vypadá jako... Jako vypadá to ne, že směšně, ale vypadá to tak jako... My jsme to nakrát. Já nemůžu říct, co mě to připomíná, ale je to strašně zvláštní. Jsem tě chtěla ukrojit kolečko. A kde je to maso? To v tom je? No, ochutnej. Myslím, že to trochu ukrojí. To je játrovka? Dobrá, že? Z čeho to je, prosím tě? Ze semínek, z papriky, sušených rajčátek. A? Je v tom sama dobrá zdravá strava, jenom semínka. A má to chuť jak maso? Má to chuť jako maso. To není maso? Je v tom uzená paprika, je to úplně bez masa a je to syrové. No ale tak jako...
Není to tak špatný, jako já jsem se bál, že tady budu jenom na samé, tady jak to je hňátko, že tady budu jíst pampelišky a tak, tomu by se to líbilo, ale. Květi, řekni mi, proč by vlastně diváci měli, proč by měli jíst, co tě vlastně přimělo věnovat se tady téhle stravě? No víceméně já jsem se dostala k roustravě díky práci, kterou jsem dělala už od loňského roku a postupně začala zkoušet, začala jsem se smutíčkama, začala jsem vytvořit různé doma dortíky a improvizovala jsem a víceméně zkoušela, testovala, chutnala, začala mi to chutnat, začala jsem se cítit mnohem lépe. Živá strava víceméně je strava, která vlastně je plná vitaminů, enzymů, které tělo musí za normálních okolností produkovat samo, když vlastně jíte vařenou, upravenou, teplně zpracovanou stravu, tak tělo musí produkovat enzymy, aby to strávilo, tím zatěžujete tělo, člověk je pak unavený, necítí se dobře. Roustrava, živá strava je, jak vidíš sám, krásná, barevná. Jak se díváš na to, že sice je to nevařený, není to teplně zpracovaný, ale jak se díváš na to, že vlastně ta zelenina nebo to ovoce v dnešní době není moc ekologicky pěstovaný. Ta příroda, ta planeta je tak poškozená, že existuje vůbec něco ekologického. Já si myslím, že moc ne. Jako mám na to svůj názor a nikdo mě moc nepřesvědčí o tom, že paprika, která se tam někde urodila a že se to hnojilo, já nevím, takovýmhle hnojem, že se to nepráškovalo. Teď všude je tolik toho nepořádku z toho sajrajtu, že stejně se to do toho zeleniny dostane. A když to teplně nespracuju, nedostávám do sebe ještě větší nepořádek, než když to teplně uvařím nějak. Víceméně to tělo, protože má v sobě ty enzymy, a tak samozřejmě to stráví mnohem lépe a zároveň pomůže tomu tělu to vyloučit vždycky ty škodliviny z toho těla mnohem lépe, než to vlastně teplně zpracované jídlo, které je také plné škodlivin. Zeptám se tě takhle. Co je za projekt Jídlo lásky? Jídlo lásky je vlastně... Tvůj projekt. Je to vlastně, ne, já jsem součástí tady toho projektu, je to vlastně zakladatelkou, je vlastně jedna z paní Eva Kavková, kterou vlastně lidé znají díky jejich knížkám, je velmi zaměřená duchovně, spoje vlastně duchovno i s jídlem. Vlastně takovým hlavním směrem Jídla lásky momentálně je rozšiřovat bystra, síť byster vlastně po celé České republice. Teď vlastně chystáme otvírání bystra tady v Brně, bystra jsou i v Praze, v Liberci. Takže jako to více Jídlo lásky, ten koncept, aby se víc rozširovalo. A proč je to lásky? Jako to, tam budou se jako, tam budou lidi dělat, co budou jíst a u toho budou... Tak víceméně jídlo je spojeno s tím duchovným a s tím, jak se člověk cítí sám uvnitř, takže vlastně s láskou. Takže je to tak, jak jsem říkal, že láska prochází žaludkem, jak jsem se ptal Petra. Takže tohle jste si vzali jako motivaci a teďka to budete vlastně, vsunete to do toho jídla, takže by to mělo být krásný, dobrý, mělo by to ty lidi zaujmout a mělo by je to spojit. Určitě ano, a není to jenom o tom jídle, je to i o tom životním stylu, o té cestě, o tom, jak se lidi opravdu cítí a co prožívají a spojení sám se sebou a se s ním vlastně vnitřním já víceméně. Mě by zajímalo, kdy ty jsi vlastně, ty jsi nikdy nejedla maso? Já jsem jedla maso celý život, já jsem vyrůstala na mase. Byla jsem masožravec až do minulého roku. A co byl ten zlom? To mě zajímá, přesně ten zlom. Já jsem víceméně ty roztrava, spoustu lidí jako tak náhle přestoupí na tu sedovou stravu. Já jsem to dělala postupně, já jsem postupně sledovala, jak se cítím a co mi chutná, co ne. A postupně jsem vysazovala maso, dělala jsem víceméně, jedla jsem více čerstvé zeleniny, ovoce. A pak prostě jsem se rozhodla nejíst vůbec. Cítila jsem se lépe, cítila jsem se vlastně plná energie, skvěle. A maso mi víceméně nechybí. Máme soutěžní otázku, já bych chtěl připomenout. A ptali jsme se vás, co je roztrava. Za A je to jídlo, co se konzumuje na raftu. A za B je to zdravá strava, která není teplně zpracována. Je to vlastně taková živá strava. Můžete nám posílat, nebo budeme rádi, když nám budete posílat SMSky na telefonní číslo 900 20 20 a ve tvaru pánev, mezera A nebo B, podle toho, co si myslíte, že je správně. Trošku jsme vám tady dneska napověděli. A tebe se ještě zeptám, Květi,
Ty máš nějakou dokonce školu vaření, nějaký kulinářský umění vlastně zaměřený na tady tu vegetariánskou, veganskou stravu, na ten zdravý životní styl, co se týká potravy. Mm-hmm. Co to vlastně je? Ty učíš lidi vařit nebo... Začínám s kurzem, začínám teďka v dubnu, jsme vlastně začali s kurzem vaření, s kurzem vaření do stravy. Zároveň se také začínám zapojovat do školení restaurací a kuchařů, kdy vlastně školím a vysvětlím, ukazuju, jak se připravuje raw a veganská strava, protože v dnešní době mnoho z kuchářů vlastně ani neví, jak takovou stravu připravit. Když takový vegetarián přijde do restaurace, nabinete mu salát, v kterým je sýr, tak bohužel to tak nefunguje. Že? Takže se snažím jakoby rozšiřovat a pomáhat dál i těm kuchařům v těch restauracích, aby uměli připravovat tu zdravou a raw stravu. Květi, tobě musím poděkovat strašně Děkuji. Moc za návštěvu ve studiu a doufám, že se uvidíme někdy příště Děkuji. A brzo. Děkuju. Děkuji, ahoj. Na shranou.